Mám 5 estusek a 2 rytíře. Jeden je postižený a střílí do toho. A tenhle ten mě chce a já tady nemůžu rolovat. On mě prostě skopnul, jak malou dě... Pojďte k tatínkovi, dušáci. Totálně v hajzlu. Hlavně s tím, jak moje postava ráda roluje. Ne. Ty zm... Tak, já teďka jsem čipapeš, jo, jak jsme řešili dřív, jsem čipapeš a teďka bych ho měl porazit, když jsem čipapeš. Čipapeš vždycky vyhraje. So, fight me, motherfucker! Ne! Ne, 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 co jsem to vyvolal, já chtěl... Ne, dobrý. Ne, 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 ne! Tako... Trošku to... Ne, já jsem to posral sám teďka! Když to k***a přežijou, tak je ten k***a umlátí s k***a palcátem! Prostě toho rytíře musím za... What the fuck? Oni, aha, oni jdou za mnou, tak to je možná... Ne, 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 ne! Tak ho označím. On čumí jinam, tak. Já mám označit...